Jsme zpátky. Je moc peněz. Takový ten pár, že se chcou mrdat, ale nechcou si napsat první, víš? Tak trochu zabrečit, tam mám nějaký content. To vůbec nedávalo smysl. Tak mám říct fakt pravdu. No jasně, že jo. Nic toho nejdůležitý, toto je nejkrásnější věc, co uvidíte. Mě propichnu. Kluci se přišli podívat na silnici. Vymysleli jsme brutálně dobrou kérku, akurát mám trošku obavy, že to bude možná trošičku bolet. Já mám úplně obrovský nos. Nemáš. Povídej mi něco o svém životě. Jo. Rozmazala se Martinka o tvůj polštář. Jsme zpátky. To neseš. Přiznej se. Tak vypadá šťastný pejsek, když se donese jídlo. Být bohatý, ale sám, versus nemít cash, ale chodit s Megan Fox. Sám je Megan. Asiatka versus Češka. Třeba co Ruska. Jo, co Ruska. A co Ruska, vole. To nebylo vůbec. Tak ty řekl, že jsi Češkou, vole. To tady nebylo. Ty jsi Asiatka, ne? Jo, ale jak chceš Češkou. Dobrý sex versus dobrý jídlo. Ty vole, Maxi, ještě aby jsi vybral sex, vole. Se svojí holkou ve vaně versus se třema jinýma na jachtě. Já jsem mě nepřemýšlel, co ty vypadáš, jo? Já taky ne. Mít milion odběratelů na YouTube versus 100 000 cash pasiv. Pasiv? Blázen. Tyvo, tak ne. Tady bys viděl kámo mnohem víc, podle mě. Prej, to kilo už mám tež pasivu, vole. Já jsem jenom promluvil. Kilogramy. To jsem já, no. Tady smrdí teď, jsi posral. To promluvíš ty. Přinesli jsme ti jídlo. Protože nás potetuješ, tak jsme ti chtěli udělat radost. Já nejím maso. Ne. Nala, pozri. Ne, počkej, to můžu mi to nedávej, tam je chili. Aha. Ochuj. Ty vole, chci taky psa. Teďka co přichází, důležitý moment. Je tady s náma Voron, a.k.a. Pražská tatérka, nejlepší na světě. Yes, už si praskal, co jste udělal pražskou tatérku. Uděláme si společný tetování, protože jsme nerozlučná trojka a YouTube, tam je like, odběr, sdílej to. Jsem odběr, Alvi je like, tak jdem na to. Vypadá to tady nesmyslně crazy. To jste si všechno sami kreslili asi, ne? Jo, uspravujeme si byt a on je to super, když ležíš možná na zemi jako kasnál, wow. Lidi, víte, co máte udělat, dát like. A já. Tam ten palec. Tam palec. A lidi, kam mám dát ten palec? A jenom, my myslíme like, ne, že máš dávat palec někam. Ale tam ten subscribe. Prej, tak dej aspoň odběr, když to mám na týden. A ty lidi, tak jo. Ty vole, Kája tam teprve vlezla, už to tady teče, vole. Tak to jsem se potřeba, like, odběr, a sdílni to, ty rukávy asi v pohodě a takhle jsem právě jako chtěla opasek, no. Hele, Véňo, chceš něco poradit? Dal bych tam opasek. Jo, ale jako zase je takový extravagantnější. Ze zádu je to extravagantní. Tak budu muset chodit takhle po zádu. Takhle se propaguje spolupráce. Praža před sebe jde, Praža pod sebe jde. To je střela, ty vole. Dobrej banger, kámo. Ráda, ty vole. Prostě, kdybychom se my dva spojili, tak vypadáme takhle. Všichni se mi pořád smějou za to, že nosím to stejný Adidas. Tady máte důkaz, že nosím pořád to stejný Adidas. Já si prostě jenom pořád kupuju furt nový, stejně vypadající Adidas. To je všechno. Jo, jenom vyjádření oficiální, už nenechte bejt. Klapka. Mám své city a dotýká se mě to. Mám prsty takhle, protože když to děláš takhle, tak je to na hovno. Aby skvirtovala, tak musíš takhle. Jack Sparrow. Takže tu hledáš slečnu, tady někdo se mrdát! Mě nebaví, čo mě do toho okna dělá, že panikářím, vole. Dámy a pánové, to je nejkrásnější věc, co uvidíte. Tady máme jedno smažák, to nás toho. Tohle, to je život, zbytek je jedno. To catch a flight, I need to switch it up. Got that black boy join my dude. Ničo, nedělej. Víte, jak to vypadá na klipu Frangina, realita, jenom dva typci, vole se jo. Já jsem vymyslel geniální záber, pojďme takhle stát.
Co je dobrý čer? Na ty nový dnešní natáčení celkem bomba. Bráškově Vítka, jo? Kdo komu napsal? Já jemu. Ne, já tobě. Ty jsi dělal nějaký otázky a ptali se tě, jestli bys udělal věc s Maniakem. A ty jsi řekl, že jo, a mě lidi začali posílat screeny, já jsem tě napsal. Takový ten pár, že se chcou mrdat, ale nechcou si napsat první, víš? Sexy. Budu tamhle za roh. Ještě moc peněz. Mám kolem sebe holky, co se mnou budou mít sex za hodně peněz. Mám vážně hodně peněz. Řeknu to. Tehdy v Černobylu to vůbec neměli pohodlný. V roce 2020 by se na to všichni vyjevali. Albo. Prážo. Přichází ráno. Můžeme dát UFC. Je, dáme UFC. Každopádně, dáme jeden zápas, ten kdo prohraje, tak uklízí. Epis, rádej! Tak to rovnou uklid. A já prej, vyklepnu tě stejně jako včera. No pojď! Teď pojď já, vole. Jak moc to bylo prohraný? Ty to ani neskoušej, prosím. Ale sám uznej, jak to bylo prohraný, kámo. Jako byl jsi dobrý, kámo, byl jsi fakt dobrý. No, vidíš ty sračko. Ale zdej si tě rozkopal, jako. Pojďme body, pojďme ukázat body, vole. No, to ne, to ne. Ale ano, ale ano. Vole, o dva body v každém kole, o dva body v každém kole. Podíváme se, podíváme se na to. No, bez tak ani nedáš, vole, ty se radši. Nazdár, lehni, lehni, albo. A teď. Věděl tam, drtil na tý zemi. No, ať to cejpá. Albánec si myslí, že tenhle už není on. Ajajaj. Přichází tady souboj o třetí místo. Okres. Prej, Vláďa to určitě nebude po těch 40 sekundách. Prej. Lidi, jdeme pryč, už potřebujeme jít, potřebujeme natáčet, vole, den musí začít. Žádný odvety tady, vole. Se lidi, jenom abych vás uvedl do obrazu, tak Kaja hrozně dlouho právě nevyhrál, takže jsme dali jen tak jako, aby jsme si zahráli tyhle teďko dvakrát vyplu, vole. To je super život, vole. Prej, jo, fakt bomba, ne? Jako, já jsem radšený, jo. Tři rychlý otázky. Jupi! Jupi? Nebo se mám bát? Já nevíš. Okay. Jak chceš. Já si ráda povídám, takže já se těším, jenom doufám, že nebudu moc drastický. Neboj. Kdo si myslí, že tady velí? Já. Já udělám takové nějaké rozhodnutí a ty dofinalizuješ, jestli je to OK nebo ne. Takže vlastně říkáš, že volím já. Ale dávám ti prostor si vyjádřit, pokud by se mi to náhodou líbilo. To je hrozně řečeno. Ty vole, ale zatím tam si to pak asi pravda. Jako, je to tak. Špatný. A co jde? Nejoblíbenější jídlo. Kuřecí prsa z broskví, zalité sírem, krokety a k tomu majonéza s kečupem. Oh yeah, to je dobrý. Tohle jednou dělá tvoje mamka extrémně dobrý. Tohle. Já vím. Možná knedlo vepřozelo, protože moje babča dělá nejlepší bramborový knedlíky kachnu a já úplně to miluju. Vím, že to je takové vesecké jídlo, ale ne je to klasické české, tam taky ráda neříkám, že ne. Ale a jako já to mám rád, mě to chutná jenom od babči. Mě to jinak moc to nejde, no, ale babči je to extrémně dobrý. Poslední, takzvaná rozhodující otázka. No. Kolika jste měli první sex? Jako ne společný, ale první prostě úplně takzvaný útok. Vlastně z chlapové strany je to možná útok, ta baba je spíš taková jako kurva. Kdy na tebe poprvé někdo zautočil, baba? Na ní poprvé někdo zautočil. A ty lidi, ty vole, jaký útok, já říkám, no to neřeš ty, já si jen tak kecám. Já nevím, mám si to být upřímný? Jo, tak jasně, že jo, aha, samozřejmě. Tak mám říct fakt pravdu. No jasně, že jo, ty vole, proč mi si, že jsem to tam dal? Já to pijem samozřejmě, že jo. Takže bylo to, a teď nejdu příkladem, vím to, týden před 15. To není ten věk. Jo, ten věk, no, tak jako 14 a 3 čtvrtě. Jako 14, skoro 15, prosím. Ne, 14. Skoro 15, já jsem pak asi týden na to měla narozeniny prostě. A podle mě stejně to... Oficiálně 14. Řekni mi, ofiko, čísla, fakta. Ověřujte si fakta. Já můžu příkladem, já v 17. čekal jsem na pravou lásku.
Kolika? V 17 až. Jo, jako já vím, že to měl později, no. Čekal jsi, jsem na nikdo nezautočil na tebe. Nikdo mě nezautočil. Já jsem čekal na opravdovou lásku do 17. Jo, a v 17 přišla. Jo, a už jsem pak neviděl. Tak která část vlogu vás bavila nejvíc? Okej, okay. Co to je? Která část vlogu vás bavila nejvíc? Která část vlogu vás bavila nejvíc? Hlavně jsme si řekli, že prostě si namečili jako křidílka, ale co k tomu, kurva? Hranolky! Kluci z Winghouse, velká paráda. Kámo, to pán... Tak to nechci! Jo, jo, dívej, jak si maslnkuje. Dolky! Čili to pálí, ty káre. Pálí to? Jo, šíleně. Kámo, ty jsi na to mega zvyklý, ne? Dívej, jak se nejde! Tak teď až všichni umírají, ne? Ti řeknu, počkej, no. Vždycky na začátku to ty nepoznáš. Ty pičo, hej. Jo, posedeš. Fakt? Jo, je to dost, no. Tak to jdu sníst. Tak to sněs, ne? Pak si úplně v pohodu, ale oproti vám. Tak já jsem ten vás, a tady to jsem zrovna nevím. Já jsem tady... Ještě do chuťové jsou fakt dobrý, kámo. Je to extrémně dobrý. I ta první byla v pohodě, ale jsem dal tu druhou. Kámo, to není o tý, to o tom, že si to rozloží, ale čím díl tam máš, to fakt, fakt to jede. Děkujem Winghouse za tyhle brutální křídílka. Ale měli jsme tady pálivý i klasický a je to fakt mega dobrý, v Praze najdete, takže děkujem za donášku a zkušte si tam taky. Tak kde je místné. Nevím vůbec, proč jsem si to dal znova. Vůbec nedávalo smysl. Já to pálilo jak svině, pak jsem si dal ty dobrý, měl jsem jich třeba 10, těch, který nepálili, bylo to dobrý jak svině a říkám, zkusím, teď už třeba bude lepší ta pálivá, ne? To bych to super mrhej. Ale by začal stínovat. Oba dva stínujeme tady. Dobrej, tak kdo stínuje líp, můžete hlasovat v komentářích. Tak trochu zabrečit, tam mám nějaký content. Ne, ne, přitlač, ne, přitlač, ne, ne, ne. Přitlač, já jdu na face. A já tě nesnáším. Koho? Tebe. Mě? Já tě miluju, jakoby, víš, jak to myslím. Venice, co ty krvou. A Venia, ty vole, to si fakt přehnal, říkám, no to omlouvám. On nezapomeň odběr. Jo, nemám zapomenout na odběr. Určitě. Určitě. Takže... Je to důležité, protože budu to vlastně měsíc úplně nejvíc prostě našlapli videa prostě, takže je zapotřeba, abyste dali odběr, aby vám nic toho neuniklo, protože je o co stát. Je to tak? Poslední videa jsou bombice. Takzvaný Epis Radis. Řekni Epis Radis. Epis Radis. Pořádně. S emocem. Ne, tak já řeknu Epis a ty Radis. Epis. Radis. Pořádně. To musíš procít. Tak musíme to rychle. Radis. No tak pojď. Epis! Rádes! Haha, to bylo hodně smut. Dobrý, radši to asi vypneme, ne? Dobrý, tak jo, končím. Tak čau. Tak jo.